Americký obránce tím rozvážným čekáním vyvolal písko z hlediště, ale teď Američané v dobré pozici. Shannon. Jeho nahozeň se odráží a teď může jít dopředu Jágr. Podporuje ho Rachunek a Červenka. Jágr. Gól! Conklinovi prošla Jágrova zcela výstrojí. Ten pašerák procestoval přes hranici až do brány a Česko vede 1-0. To byl bleskový protiútok. Naši získali puk kolem naší obranné modré čáry. Tam bylo důležité, že Karel Rachunek se vydal dopředu, že podpořil tu dvojici Červenka Jágr. Tady ještě jednou Američané propadnou a okamžitě rychle startují 3 hráči dopředu. Přečíslení 3-2, 2-1. Jágr to vyřešil rychlou střelou zápěstím, možná trošku se štěstím procedil ten puk mezi rukou a tělem, to vypadá. Ta je Conklina. 29 sekund ještě bude český tým hrát přesilovku 5-3. Americká trojka tam byla poměrně dlouho. Šťastný a Stewart to hodně stěžka střídat. Škoda těch kombinací, že nevyšly. Tohle ta poslední rána, kterou Conklin ale dobře viděl. Neměli jsme nikoho, kdo by Conklinovi zakryl výhled. Alojz Adamčík si bere oddechový čas. No, cítí velkou šanci, ještě půl minuta přesilovky 5-3, 29 vteřin přesně. On tam chce poslat stejné hráče, chce jim ukázat ještě nějakou variantu. Slavomír Lenner podílel se na strategii pro dnešní zápas. Je teď pozdraván diváky a pozdrav opětuje. Ale zpátky na led. Česká pětka už je připravená. Jágr, Plekanec, Eliáš, Židlický a Karel Rachunek. Američané mají na buli Tima Stapletona. Ten ale prohrává vazování s Plekancem. Jágr, Židlický. 2 hráči teď před brankou, to je ta změna. Eliáš, Plekanec, udělal to výborně, stačil dojet ten puk v rohu. Jágrova střela, gól! Oblíbeného místa Jaromír Jágr si skutečně vybral dobrou hokejku na dnešní zápas. Protože teď se opřel do té rány, to bylo nechytatelné, tam se Conklin sice snažil přesunout, ale nikdy to nemohlo být. To byla výborná rána. Karel Rachunek nabídl Jágrovi naprosto přesně tu střelu na volej. A ještě tam byla možná teč. Já si nemyslím, protože to byla taková rána, která rychle zasvištěla nad rukou Conklina. V akci ještě pokračuje Van Riemsdijk, ale puk je ve středním pásmu. Stepan nespracoval, Židlický. A na útočné modré Frolík, nabízí se mu. Plekanec, gól! To byla rána! Tak ta kladenská parta dneska pálí opravdu o 106. Tomáš Plekanec, čas 50:33 a ten stav 2-0. Já jsem to nechtěl říkat, ale ten stav 2-0, který byl vždycky tak trochu nejistý. Při čtvrtfinálových zápasech Česka a Spojených států je konečně překonán. Třetí důležitý gól. Obrovská pochvala Marku Židlickému. Podívejte se, tahle přihrávka o tvrzené sklo do středního pásma, která zase přehrála 2 napadající Američany, byla naprosto famózní. Frolík potom s Plekanec a Jan Šťastný na buli. Tak Plekanec vykázán, stojí Milan Michálek. Jágr na modré čáře, Židlický. Šettenker jenom k Milanu Michálkovi. Židlický, Karel Rachunek. Shannon mezi tím zariskoval a byl úplně v červené čáře, jakoby do breaku, kdyby Američané získali puk. Zajímavá, ale celkem rozumná taktika. Jágr, gól, hat-trick! Čepice dolů! Jaromír Jágr dává 3. gól!
A čepice skutečně létají teď na led arény. Po tomhle zámořském zvyku hat-trick Jaromíra Jágra v národním týmu. Tak to tu ještě nebylo. Krásná kombinace v přesilovce. Vyměnil si puk s Plekancem, najel do toho prostoru před brankou soupeře. To bylo moc pěkné. Rozhodčí volejí úchylnovou četu, protože bude nutné pozbírat. Podívejte se, jak vystartuje Jágr po té, co nahrál Plekancovi, jak zrychlil, udělal 2-3 kroky před branku. Najednou tam byl úplně sám a dokázal ten puk ještě umístit. Tady zpětná přihrávka a 2 rychlé kroky. Plekanec na to zareagoval parádní přihrávkou. A zase zakončení nahoru. Conklin musel dolů. Tak já si teď tak představuju statek v Nidousích na Kladně, ten se třese asi tak jako tribuny tady v bratislavské aréně. Hat-trick Jaromíra Jágra v dnešním utkání, v tom nejdůležitějším zápase, který, jak už jsme si zvykli říkat, činí hranici mezi úspěchem a neúspěchem. Shannon. Zajásá to publika tady v Bratislavě a bez pochyby u nás doma. Slaví český tým jako první ze všech účastníků. Postup mezi nejlepší 4 týmy turnaje. Pouze tyto 4 celky se budou ucházet o medaile na 75. mistrovství světa. Přes nástroj, které nám soupeř připravil hlavně v první třetině, pro kterou Scott Gordon a Phil Housley, které vidíme pohromadě na americké střídačce, stanovili naprosto přesnou taktiku, tu nejméně příjemnou pro český tým. Přesto všechno český tým se skvělým Pavelcem v bráně, se srovnanou taktikou od druhé třetiny a s neomylným střelcem Jaromírem Jágrem postupuje do semifinále. Jaromír Jágr, výborné utkání, nejenom, že dal 3 góly, ale dokázal pomoct i v obraně. Viděli jsme ho několikrát v defenzivní činnosti, dokázal dobruslovat situace, odvedl obrovský kus práce a divil bych se, kdyby byl někdo jiný nejlepším hráčem utkání. Jediná druhá možnost je Ondřej Pavelec za výkon v první třetině. Cenu nejlepšímu Američanovi bude předávat Mark Messier, kterého teď zdraví diváci a hráči obou zemí. No a vedle Marka Messiera stojí další skvělý hokejista. Také centr Darius Rusnák, kapitán mistrů světa z roku 1985. Tak řekl bych, zatím nejhvězdnější setkání předávajících, Martine. To zcela určitě. Najlepší hráč mužstva USA, the best player of Team USA, číslo 8. Nejlepším hráčem Američanů Mike Komisarek. Pro něj to je trochu na usmířenou. Loni měl obrovskou smůlu měsíc před olympijskými hrami, na které měl jistou nominaci. Si poranil rameno a vypadl z turnaje. Nemá stříbrnou medaili, tak snad ty hodinky alespoň trošku jako náprava. Z Američanů těžko někoho vyzdvihávat. Hráli jako tým, bojovali dohromady. Komisarek dal gól. Dal gól na nesprávnou stranu, tričoval druhou Jágrovou střelu. No a bude to Ondřej Pavelec. Ondřej Pavelec, který to ani snad nečekal, je trochu zaskočený, ale jsou 2 možnosti, Jágr nebo Pavelec, a někteří hráči teď pokukují po Jágrovi, ten je úplně v pohodě. Ten je úplně v pohodě, takovýhle trofej už má. A on ví, že odehrál výborné utkání, on ví, že dal hat-trick, že je hvězdou utkání a nemusí k tomu dostat ještě další hodinky. No a tady je Ondřej Pavelec, 4. brankář, vychovaný na Kladně, který startuje jako jednička národního mužstva na mistrovství světa.
Před ním Tomáš Vochout, Milan Hnilička a Jiří Kulíček. A dnes a tyhle 2 týdny skvělý Ondřej Pavelec. Česká hymna po 6. a po 7. tady v Bratislavě. Jaromír Jágr slaví svůj 4. postup na mistrovství světa mezi 4 nejlepší týmy. 4. postup z 9 pokusů. Dnes na tom měl nejvýraznější podíl ze všech těch 4 utkání. A Fantomas ukazuje jedničky a na zátilku má číslo 68. Američané v turnaji končí, pro ně to je po loňském boji o záchranu i tak dobrý výsledek. A oni stále čekají na to, až začnou sklízet plody vynikající práce s mládeží. Jaromír Jágr přijímá gratulace hat-tricku, kterým se posunul na 41 branek v národním týmu. Ale pracovali perfektně všichni. Zase bychom těžko hledali útok, který by byl slabší, obranu, která by nestíhala, hráče, který by nepracoval. Já bych chtěl speciálně pochválit Michala Frolika, který naskočil do formace s Eliášem a s Michálkem. Vůbec to neměl jednoduché po Martinu Havlátovi převzít tuhle štafetu a zvládl ten zápas výborně. Byl vidět, snažil se zapojit do těch kombinací. Já se ještě dívám na led a hledám Patrika Eliáše, jestli je mezi hráči, ale myslím, že už tam není. Ne, určitě ne. Tak to je jediný otazník, který se vznáší nad závěrem dnešního zápasu. Národní mužstvo bude hrát o medaile tady v Bratislavě. Po výkonu, který byl od druhé třetiny přesvědčivý a v první třetině mimořádně napínavý.